tomu, o kterých mluvil René, tak tady budou ještě další důležité body programu. Ale teď už, přátelé, vychutnejme ten zvuk, vychutnejme tento průlet. Takže je to tady, dvakrát Aero 45, respektive 145 a L200 Morava. Toto jsou vytomlý v podstatě obdobné koncepce. Aero 45 vznikla v roce 1947 jako nadčasová konstrukce poválečného československého leteckého průmyslu. No a L200 Morava koncem 50. let právě navazovala na Aero 45 a 145. Oba tyto typy zaznamenaly výrazné exportní úspěchy jak do bývalých socialistických zemí, ale tak třeba zrovna do Velké Británie nebo i do Spojených států. Takže už v té době, jak se dneska říká té totality, tak samozřejmě produkovali jsme i do těch demokratických zemí a mnohdy ty letouny tam létají dodnes, zejména ty L200 Morava. Takže chlapi se nám řadí do průletu, Morava jako vedoucí formace a na křídlech Aero 45 a 145. Ta OKKVD je v podstatě jedna z původních Aero 45, která létá v podstatě dneska už ve statutu veterána, stejně jako ta 145. No a poslouchejte, 6 motorů, 6 krásných motorů. Takže dášky byla tak vidět, že jsem se musela trošku zatáhnout sem psát, aby pan fotograf měl krásný horizont se vypřevedáním stroji, aby mohl fotit, jak potřebuje. Oni samozřejmě L200 Morava, ona ta Aero 45 zase pro rakovnické letiště srdcová záležitost, protože Aero 45 jako kluky pamatuju vyřazenou, tady jsme si s ní hráli jako kluci, táhli jsme za berany. No a L200 Morava, nelze nespomenout bývalého náčelníka rakovnického aeroklubu, pane Josefa Sklenáře, dejte pán věčnou slávu, a rakovnické Moravy OKPHG, se kterou několikrát jsem měl tu čest v letě na nejrůznější letiště, tady v politice pokoju a tak dále. Morava k rakovníku patří, byla tady dlouhá léta, no a právě bylo to v podstatě zamilované letadlo pana Josefa Sklenáře, takže i jemu vlastně dneska patří ta vzpomínka, protože... Ta podsta, ano, je to tak ta podsta. A zase tady máme další krůček v historii, které se tady dnes vlastně... krásně vnímat, už individuálně. Ono, spousta lidí, já se vrátím, samozřejmě si musím přihřát tu svoji političku, Morava už nám přistává, no málo kdo vidí, zejména ta lečká veřejnost, že... Promiňáváme samozřejmě. Určitě, Morava přistává, lečká veřejnost málo ví, že jsme měli nějaké policejní letectvo, takže před druhou světovou válkou to byly ty čišnička letecké hlídky, stejně jako známe ty čišníky, ty humory. Ano, Aero 145. Krásně, krásně. Vidíte ty nadčasové hladné tvary těch letounů. Krásně, hladná kabina, které a samozřejmě u policejního letectva tyto letouny sloužily i k pátrání třeba po zločincích, ještě v době, než začaly přicházet první vrtulníky, pak samozřejmě se přišlo na to, že ten vrtulník pro to pátrání, jak po pohřešovaných, tak hledaných osobách, je samozřejmě výhodnější. Ale někdy do konce těch 50. let létali právě i u policejního letectva pro tyto účely, tyto letouny. Ale podívejte se, přátelé. Přežení dráhy, OK, daj, Aero 145. Super, správné označení typu. A průlet OK KGB. Vašik Černý. Zamávání, ano, tím, kdo hlasují konec vystoupení. Někteří se loučí už odlétají a někteří ještě samozřejmě zůstanou.